pátek 13. prosince v 19 hodin uvedlo Severočeské divadlo SRO premiéru jedné z nejoblíbenějších a nejhranějších operet Emericha Kalmána, Hraběnku Maricu. Příběh lásky plný veselých zápletek kouzlil diváky skvělou hudbou, nápaditou scénou i kostýmy. Hlavní role stvárnili půvabná Tereza Mátlová a vynikající tenorista Jaroslav Kovač. Já se musím přiznat, že to moje první setkání s operetou a tady hluboce se klaním všem, kteří se vlastně operetě věnují, protože já musím říct, že během mých studií na AMU jsem měla pocit z toho, že je opereta jaksi dávána trošičku stranou s tím, že to není úplně to ono, že prostě je na prvním místě opera. V operetě se snoubí kombinace klasické divadelní činohry s operou a přichystat původní operetu pro dnešního diváka rozhodně nebyl jednoduchý úkol. Já jsem si dal tu práci a díky přes několik mých známých se mi podařilo získat originální text, který vlastně Kalmán zhudebnil, hlavně ty dialogy, protože já jsem pořád měl jenom ty úpravy a ty úpravy mi připadaly velice hloupé často, takže já jsem se snažil vycházet z toho originálu, dramaturgicky jsem to po dohodě s panem dirigentem Kaňákem upravil, tak aby to představení mělo švih a spád, aby bylo přijatelné pro dnešního diváka, aby se tam divák nenudil, aby se dal velký prostor té Kalmánově hudbě, která je podle mého názoru nesmrtelná. Hrát a zpívat v operetě znamená ještě mluvit a tančit a skloubit to všechno dohromady rozhodně není jednoduché. Takže je to pro všechny účinkující nesmírně náročné představení. Samotné divadlo si vede ekonomicky v skutku dobře a představení bývají zaplněna z 80 až 100%, což vedení divadla bere jako velmi dobrou vizitku. Dokonce se může pyšnit návštěvníky nejen ze vzdálených měst, ale také z zahraničí. V nejbližší době vedle Bludného Holanďana, nyní Hraběnky Marici, Kalmánovy Hraběnky Marici, budeme připravovat Benešovu Růži z Argentiny, kde zazní opět krásné melodie, krásné hity. Potom to bude opera Tosca a balet Noci svatojánské.